Já se bráním tomu, nebo úplně minimum, aby ten jezdec přinesl peníze do týmu. Myšák, no to je úplně zase jiná tam liga. Tam ho musíš brzdit. Tam ho musím brzdit, <laughs> tam prostě on je furt to, to je, to je závodník, to je vychřice, ale... Je možné si jako závodník vydělat? Teď poslední tři, tři čtyři roky se z toho stává motokros vytrvalostní. Černýho nevím, ale černýho... <laughs> Ježíš, tak to byla přesvědčit, tam, když se otevře dveře, tak prostě tam máme cedulku. Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu podcastu Celiška v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufalová a dnešní díly velmi speciální. Mým dalším hostem je Ervín Krajčovič starší, několikanásobný mistr v motokrosu, zároveň reprezentant na mistrovství světa a manažer týmu Huskvarny a Yamahy v mistrovství světa a taky manažer v současné době v, na Dakaru. Teď už jsem se docela skoro zamotala, ale to nejpodstatnější je právě současná kariéra, kde seš manažerem týmu MRG, to znamená... Motor Racing Group na Dakaru. Ahoj Ervíne. Ahoj a děkuji za pozvání. Rádo se stalo, děkuji, že si ho přijal. A jedna z mých prvních otázek. Kdyby si porovnal minulost a současnost, to znamená reprezentant v motokrosu, a manažer dakarského týmu. Co by si v současné době vybral radši? Všechno má svoje, nicméně je to těžká otázka, ale jako jezdec motokrosu jsem měl hezký časy, tvrdý časy, samozřejmě bylo to na, jak na houpačce nahoru dolů, hmm. byly příjemný zranění tam byly, takže všechno má, jak se říkám, všechno má svoje, všechno jsem si prožil a prožívám vlastně, od začátku do konce a jsem za to rád, že vůbec jsem mohl dělat to, co dělám. Neměnil bych. A takže na, odpověď na tvoji otázku, motokros. Motokros, ten je tvému srdci blízko? Je, je, je blízko velmi, protože to mám v, máme to v rodě. Můj táta motokrosář, já motokrosář i Ervin junior začínal s motokrosem, uh -huh. takže i když mě to odválo do dálkových relí, které jsou krásné, prostě uh -huh. ale jsou jiný. A i když jsem dělal motokros několik let, prostě, tak uh, jsem si myslel, že už vím všechno. A pak jsem vstoupil do toho da, da, do těch dakarských uh, dálkových relí a tam jsem zjistil, že skoro nevím nic, a, musíš všechno, se znova a musím učit. se znova učit všechno jinak, samozřejmě všichni mě děsili, to nesmíš a musíš a tohle to a tamhle to. Takže ten první Dakar jsem si prožil úplně mm -hmm. jako se vším všudy ze strachu, abych něco nepokazil, abych to klukům nepokazil, protože tam mm -hmm. jakékoliv přestupek jde na vrup jezdci v rámci penalizace. No a bylo to nové prostředí, stávalo se ve čtyři, prostě žádný sprchy, žádná teplá voda. Jo. Mm -hmm. takže, takže takový polní tábor v českých, teda v zahraničních podmínkách, ano, ano, ale přesně, návrat tak. možná k táborům jako takovým. Tak ten motokros samozřejmě byl hmm. příjemnější, že? tam jsme byli buď v karavanu nebo v dodávce, prostě člověk měl to svoje pohodlíčko. Chviličku pohodličko. na trati relativně. Chviličku na trati, 40 minut jsem <laughs> byl Směl zpátky. Hotovo, odmakáno. Odmakáno. No, ty ano. jsi ta generace a ještě vlastně reprezentant Dukly Praha, kdy si za svoje závodění byl schopen si vydělat a dostávat nějakou odměnu. Myslíš si, že v současné době je možné, a to je jedno, jestli to je dálková rally, nebo jestli to je motocross, nebo enduro, je možné si jako závodník vydělat? Asi ne. Ta doba už je asi dávno pryč, hmm. je to špatně, protože ta motivace těch jezdců a rodičů a týmů prostě samozřejmě není, je to omezený, ale... Jak říkám, je to špatně, možná jsou v některých disciplínách ještě kdy aspoň trošičku malinko mm -hmm. něco člověk dostává. A myslím si, že ta doba už je nevratná. Prostě myslím si, že ten stup a co mám zprávy z Motokrosu, že i ty v stop ten, mm -hmm. což je proti logice. Prostě musí přinést do týmu aby mohli, aby mohli prostě závodit jo? a to jsou. Stovky tisíc euro. A to už postrádá logiku. Jo. A myslím si, že problém je to, že ty seriály prodali promotérům a ten prostě z toho chce vyždímat mm -hmm. co nejvíc peněz. A, a, místo zakopané... toho, aby to vlastně tahal z nějakých práv Vysílací, licenčních, přesně, vysílacích, přesně. tak to tahá víceméně z těch no. týmů a závodníků, který do těch týmů musí zákonitě no. přinést ty peníze, aby mohli no. závodit. Je to, je to hrozný pro rodiče, samozřejmě ten kluk věnou, to musí věnovat strašně času, cestování mm -hmm. a pak, když přijde, teda, když už vstoupí do toho mistrovství, se to až tě má přines peníze. No, je to to prostě je to hrůza. Asi jediná disciplína, která mi teď napadá, je plochá dráha, kde tam tam opravdu se točí peníze a ten jezdec si viděla. Ale ne ten... v českých podmínkách. V českých asi ne, ale hmm. mistrovství světa, hmm. jo, ta akor v Polsku, Ako v, Polsku že v Polsku, když Polsku, se podíváme nebo za hranice. Ligách, přesně tak, tam si myslím, že jako plošináři, kteří trošku umí tahat za plyn, tak hmm. si nějakou kačku přivezou. Hmm. Tam je velký aspekt i toho vlastně porovnání, nejenom motokrosové scény jako takové, ale vlastně sportu motosportu v České republice. K tomu se možná ještě dostaneme, protože to bude odrážet i dálkové rally. Ty jsi zmínil, že vlastně do toho týmu musí člověk nebo respektive závodník anebo celkově ta rodina přinést nemalou částku. A jak je to u vás? Do vašeho týmu musí taky přinést nějakou nemalou částku? Tak vidíš to, to je otázka, jsme jeden z mála týmů, který, a protože, jak jsem řekl na začátku, je to proti srsti. Mm -hmm. jo, je to nefér vůči těm rodičům, těm jezdcům, tak ať věří lidé nebo ne, tak já se bráním tomu, nebo úplně minimum, aby ten jezdec přinesl peníze do týmu. Mm -hmm. Samozřejmě ta doba ekonomická se zhoršuje, byl COVID, teď jo, to je to, co, co je. A pokud chceme závodit, tak ta doba se bude měnit. Možná řeknu, jeho v závody tak aspoň část prostě mm -hmm. peněz je třeba přinést. Ale do této chvíle si troufám říct, že jsme byli my a fabrický týmy, který vlastně podporovali, podporovali toho závodníka, toho závodníka a, a jestli si přinesli peníze tak opravdu minimální, jenom prostě mm -hmm. pro to svoje jakoby doladění té formy nebo prostě nějakých těch věcí, ale e, já mám tu to štěstí že mám kolem sebe lidi, kteří nás chtějí podpořit, a, a zatím toto naše kolečko Dakarový prostě držej a, a nějak to táhneme dál. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Jak je pro tebe těžké, protože jsi manažer vašeho týmu? Jak je pro tebe těžké najít vlastně sponzora? A nebo jestli v dnešní době si sponzor nehledá vás, protože jste jako vlastně srdcový unikátní projekt, už deset let fungující na takovéhle velké světové scéně, dárkových relí, tak už chodí sponzoři za váma nebo stále musíte tě ťukat na ty dveře a otevírat je prostřednictvím té pozvánky, ale pojďte podpořit tenhle ten projekt. Už říkám několik let, nebudu chodit ke dveřím a tukat. mám na to věk, už prostě mám něco odžito. <laughs> Měl jsem i to štěstí, že i si už nás vybrali sponzoři. Mm -hmm. Není procentuálně to úplně teda menší počet, ale ten okruh těch sponzorů jsem měl štěstí, že se nám rozrůstal rok od roku, že prostě lidé nás potká, sledovali, potkávali mm -hmm. a samozřejmě bylo to na mě přesvědčit ty, ty dotyčné firmy a osobnosti, aby do nás dali. Ty finanční prostředky, že dokážeme to prodat. Že jsme vidět, že prostě nejsme parta někde tamhle pioníru z horní, z horní hodní, že dokážeme tu, tu svoji prezentaci a svoji prací jakoby udělat radost fanouškům a českým mm -hmm. moto, motosportu. A, a to je pro mě hrozně důležité, že to, co děláme, má nějaký význam. Samozřejmě může se stát cokoliv, to říkám všem. Technická závada na motorce, jezdce, pád zranění. Ale prostě ty, ty lidi to prostě berou, že to tak je, ale ta příprava, to okolo prostě děláme na, se snažíme celý tým dělat na 120%. No. A nebo ještě víc. A nebo ještě víc. <laughs> <Na 150. laughs> ty jsi zmínil, že je to vlastně i nějakým způsobem forma otevírání dveří, ale takovým tím, že ty musíš někoho přesvědčit. Jak dobrý jsi člověk jako v přesvědčování? No naučil jsem se za ty leta diplomacie, diplomacie mm -hmm. psychologie a já spíš to otáčím. Teď bych aby nechci prozrazovat. Know-how, know <laughs> Jak já, spíš se, já chci zjistit, co od, od nás ten sponzor očekává. Mm -hmm. Co pro ní můžeme udělat. A pak samozřejmě je ta debata daleko mm -hmm. jednodušší, když vím, že chce to a to a já musím akorát zhodnotit, jestli to je v mých silách mm -hmm. mu to vrátit tady tou službou a co se týče co sportovní části, tak prostě tam vím, co... si kvalitní lidi do svého týmu, kvalitní, tak, tak, tak aby odvedli svou pozornost. Já jsem už leta letoucí a to je jako mě naučil táta, prostě jsou tři druhy, jsou jezdci, závodníci, jezdci a obíci. Takže mm -hmm. já, pokud tohle budu dělat a budu to dělat jenom do té chvíle, dokud budu mít kolem sebe závodníky, kteří budou prostě dají stejnou uh, stejný díl práce a nasazení jako já, protože já opravdu, uh, to je práce od pondělka do neděle. Uh, a Jak se říká, 24-7. 24-7, ano <laughs> přesně, <laughs> to jsem slyšel poprvé. A, uh, a očekávám od těch jezdců prostě, že to, to samý dají na té trati v té přípravě a tak dále, <laughs> protože to je jediná šance, jak vlastně... Uh, Vydržet dlouhodobě na scéně nebo vůbec té konkurenci, protože ta je nekompromisní ta prostě hned pozná, jestli jste to odflák nebo ne. A ten Dakar je jenom jeden. To je prostě olympiáda, která nemáte reparát, když jsem dělal motocru, nebo mot, tak máte 12-16 závodů mistrovství světa. Dobře, jedna neděle se nepodaří, máte druhou neděli. Ale tady všechno sadíte na tu jednu kartu. A prostě je to tragédie, když na nějakou banalitu by jsme vypadli. A, a to znamená ze stran třeba technický závad? Technická závada se může stát, protože do té do motorky nevidíte, když pro tomu mám super kluky, mechaniky Pavel Bartuňka a Roberta Pokornýho a kluky ještě, co nám pomáhají s motorama tam může odejít cokoliv, ale prostě něco podcenění teď úplně Té nevím. Té fyzické přípravě myslíš v průběhu Fy... sezóny? to jo, znamená že je i přes... špatná životospráva nebo trénink nebo něco podobného? To si myslím, že ten, ty kluky, který já si vybírám, tak to není ze dne na den. Uh -huh. já, si, to je, já je pozoruju většinou rok, nebo se známe leta letoucí uh -huh. a vím, jestli to flákají, nebo jestli prostě se chtějí jenom tahat triko na Dakaru, nebo ne. Prostě tam na to není úplně prostor, takže tohle jako strach nemám. Konkrétně Milan Engl, Martin Michek. Ale... Spíš, že ti do toho no. skočím, to znamená, že ty vlastně... A to je možná návod no. pro závodějáky v České republice enduro a motokrosu, že tady nějaký Ervin Krajčevic starší, což si myslím, že musí považovat za nějakou ikonu, a že vlastně může pozorovat a ani o tom nemusí vědět. To nevědí, pozoruju, protože... Uh, Dakar se mění, když teda budu mluvit o dakarský rally, dřív jsem si vybíral z té spíš ty endurové rodiny, mm -hmm. ale teď poslední tři, tři čtyři roky se z toho stává motokros vytrvalostní. Takže i ten styl mm -hmm. těch jezdců. Takový ten agresivnější, rychlý. Agresivní, přesně. I Milan se musel k tomu, to je čistokrvný endurák, mm -hmm. tak jsme se snažili nějak spolu trénovat takovou tu motocrossovou, jakoby ten zase vyniká takovou tou navigační sérií. No, to je... A já mechanickou mám, zároveň. Já mám dva kluky, kteří jsou vlastně bílá a černá. Jo. Ale, <laughs> ne ovce, ale... <laughs> ne, ne, ne bílá a černá. A jsem za to rád, protože Milan to je to hodíte prostě do nepohody mm -hmm. navigačně, umí motorku dělat a vím, že mi prostě druhou stranou z toho písku vyjede, nebo aspoň udělá maximum, jo. že to... Když je to trošku jakoby kvapík na těch 165, 163, tak prostě Milan vím, ví, že prostě to nedává. Prostě má klapku a já už jsem se s tím smířil a on to prostě řekne, rvo, já to nedám. Prostě jo. takže, ale zase... Díky, má že ty... tam převládá ten put sebe záchovy. Put sebe záchovy, prostě tak, tak je nastavený uh -huh. to, jakoby lidsky a on je rozvážný, prostě uh -huh. není to žádný rap. Myšák, no to je úplně zase jiná liga. Tam ho musíš brzdit. Tam, ho musím brzdit, tam prostě on je furt, to, to, je, to je závodník, to je vychřice, ale zase to ukázal Dakar 22, kdy měl ty technické problémy a kdyby neměl Melanka za sebou, tak prakticky nedojel. Jo. Takže jsem rád, že tyhle ty dva nějak fungují. A Ačkoliv to je super. každý je jako rozdílný, tak zároveň to možná, jak si popisoval od začátku, tak vlastně to všechno musí takhle zaklapnout, aby ten celý tým mohl fungovat na těch 250 v jednom okamžiku po nějakou dobu. A ještě jsem teda, a doplnil bych to, samozřejmě je to o mně a jezdcích, ale ten tým se skládá ze spoustu uhum. dalších lidí. Jo, a to si myslím, že, a to říkám klukům, že oni bez nás by nebyli nic a my samozřejmě bez něj A tohle to tloukám nebo prostě rád připomínám, protože mám kolem sebe super lidi a bez těch lidí by jsme takhle daleko nebo a takhle dlouho by jsme nefungovali. Jo. Takže za to jsem rád a, a hrozně rád to často připomínám. Kor v dnešní době, že jo, dneska to jaká učitě. je. A nebudu se tě ptát na jména, protože to by člověk mohl zapomenout a hrozně by ho to mrzelo, co se týká toho tvého vašeho týmu. Ale zeptám se tě na počet lidí, ať si to naši diváci dokážou představit, kdo vlastně, nebo jaký počet lidí soukolí stojí za dakarským týmem vaším. V průběhu roku, když je, a to bych rád zdůraznil, že tím, že jdeme na Dakar, závodit o přední příčky, tak musíme mít přípravu. Takže vymetáme ty závody, které, které jsou k dispozici. A tam musím říct, že když je kalendář a řeknu kluci, kdo pojede do Maroka, do, do, do Tunisu, tak samozřejmě všichni, my nejsme profesionální tým, se vším všude. Mám kluky nebo lidi kolem sebe, kteří mají rodiny, mají svoji práci. – Vezmou si dovolenou. – Vezmou si dovolenou, mm -hmm. udělej si volno. – Takže srdcaři. Prostě – nalaz... Srdcaři, přesně. Takže řekne, jo, já pojedu do Tunisu, druhý já pojedu do Maroka. jo, Takže vždycky to dá, nějak ty, ty party dáme mm -hmm. dohromady, ale na Dakar odjíždí většinou 12 až 15 lidí. Jo. Mm -hmm. Takže tam jsou určitý pravidla, že v doprovodných autech musí být dva řidiči. Tím to trošku, uh, uh, trošku nabejvá ten počet ale pak tam jsou dvě posádky, kteří vlastně filmují, fotografují, vlastně dělají ten, právě ten marketing ano. a přenášení dat tady do Čech, aby fanoušci a kamarádi... Což je taková měli. nedílná součást. To je prostě to, bez toho, nechci říct, že závody jsou až druhořadý, ale prostě to jde ruku v ruce. Pokud můžete vyhrávat, ale nedáte to prostě ven marketingově, tak prakticky nepřežijete ani rok v dnešní době. Což se takhle jako otáčí z těch dob, na kterých jsi závodil ty. Tak předpokládám, že o tobě se řeklo v českém rozhlasu, tenkrát ještě v československém. Mohlo se to říct ve světě, mohlo se to někde napsat v nějakém denníku, ale to bylo vlastně všechno. Ale tam byl trošku zase jiná doba. Tam motokros byl velice populární, protože ta špička motokrosová česká, jezdila mistrovství světa, jezdili kluci vepředu. Bylo to v televizi, jo? takže ta popularita fakt byla jakoby velká. Musím říct, že ta, ta generace, která třeba ještě si pamatuje, tak je super, když řeknete, jo, to vy jste závodil ten motocross. Samozřejmě já mám základy od, od taťuldy, jako, jo? Jo. takže to jméno prostě jsem zdědil. A byl to závazek prostě tátovi neudělal v studu a, ale prostě bylo to populární Mot, motorky že teď trošku jak těch sportů je prostě všechno se to smixovalo tak přece jenom se člověk nebo ten tým ten tým se musí postarat o ty jezdce aby marketingově prostě aby to bylo vidět aby to aby zase to přitáhlo vidět. ty sponzory a, a musíte investovat do toho uh -huh. týmu to znamená zázemí hodně závodí, protože ty závody, ty kvalitní závody jsou nesmírně drahý. To je vlastně, ta příprava stojí půlku Dakaru, když to mm -hmm. řeknu. Ale bez té přípravy nemá cenu jedna Dakar. Mm -hmm. Nebo aspoň, jo, ale pak tam nejsme jako ty závodníci, ale jenom ty jako ta druhá kategorie jezdci. Možná ta většinová populace těch lidí, kteří sledují motosport jako takový, tak vidí Dakar, že odjízdíte do Marseille a necháváte tam veškerý auta, motorky, techniku, administrativu a tak dále. A pak vidí najednou, že jste na Dakaru. No samozřejmě ty jsi zmiňoval, že to jsou ty závody, co jsou v průběhu celého roku, který začínají třeba březnem, tím, že už vlastně skončíte na Dakaru, tak najednou už jedete na ty závody do zase přípravný a takhle jedete vlastně celý ten rok. Takže to není jenom o tom vyjet na Dakar, ale je to o tom, aby se ty závodníci a i ten tým zcelil, sjednotil a všichni věděli, co mají, jak dělat Uplně i v řekl. krizových situacích. Plně to řekla krásně, protože když si vzpomenu na první Dakary a teď, poslední Dakary, ano. tak musím říct, že je to úplně, nechci jí pohoda, ale jak, jak si řekla, každý ví, co má dělat. každý ví, kde má kde jeho práce, jeho místo. Takže o sebe nezakopáváme, prostě přijedeme a je zázemí, je do půl hodiny e, připravený, než ty jezdci přijedou. E, už víme, co na ten Dakar do toho kamionu nebo do těch odoprovodných a zbalit, uh -huh. jo, protože přece jenom za ty léta by to bylo špatně. <laughs> <laughs> Má to nějaký jo, zasedací ale, pořádek. No, a prostě, takový ten checklist. Aby nebyly tři ať že... nechyběl nám to. Takže prosím, ano, máme, máme seznam takový, kde Fakt vlastně. Fakt si to očkrtáváte, stejně jako když se člověk víme, balí na nějakou turu, no. tak si odškrtáváte, tohle, čelovku tohle, mám, na tohle je můj uh, Erwin junior prostě úplně ten seznámek, bedna číslo, bed číslo dvě, jo, já jsem taková ještě stará škola, jo, já prostě vím, co, co potřebuji, tak to, takže on rád dělá tyhle tabulky, takže dobrý. <laughs> a Každý má svoje myslím, místo uplatnění, a uplatnění. A fakt jako máme, máme v tom docela, myslím si, že už fungujeme na téhle úrovni jako profesionálně a, a, a je to i pohodový, hned to dává takovou tu pohodu do toho týmu. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast. Nezapomeň nás sledovat. Já tě určitě poprosím, aby se zaspomínal na první Dakar a porovnal ho případně s tím, co vás Buď to minul, to znamená, no minul, jako měli jste za sebou 2022, anebo vás čeká 2023, to znamená desátý ročník pro vás. Protože z celkových 45 roků to asi nedokážeme zhodnotit. Jas. Ale ten první moment, kdy jste se ocitli na Dakaru. Tak první. Když jsme se ocitli, no tak to bylo úplně zleknutí. Mhm. Jo, dostal jsem nabídku v červnu jít do Dakaru od nejmenovaného kamaráda, který jezdí Dakar. Byl tu nedávno a. Můžu říct nahlas? Ano. Nebo to nechceš jmenovat? Ne, můžu. <laughs> David Babiška. <David> <laughs> a... Nebo mohli diváci typovat? Sakra mohli typovat, no, se omlouvám. Tady, můžu, typovat. No a já jsem říkal, David, jako motokros A já jsem zrovna ve 2.12. skončil. Uh, kariéru? Kariéru motokrosovou, protože už jsem v měl trošku plný zuby. A chtěl jsem si odpočinout, no nicméně. Ta nabídka přišla v červnu, kdy jsme teda, já byl úplně, neměl jsem nic v ruce, ale prostě najednou jsme vyjeli. Byli jsme zbalení, jel David se Stefanem, jsme udělali takovou partu. A jak jsem řekl, první Dakar to byl očistec. Jo. Prostě to tam v Spání, hlavně Jižní Amerika byla různorodá. to je úplně něco jiného než Saudská Tam bylo vedro, pak Bolívie, vejška, zima, sníh. Takže tam si to člověk jako opravdu vyžral, vyžral úplně. Toho. Já jsem se vrátil a říkal, no, ty, tohle to už nechci absolvovat. No nicméně, tím, že jsme udělali výsledek, myslím, že Dave v té době udělal vlastně 18. místo, Stefan 8. A ta atmosféra mě vlastně, ta Jižní Amerika je prostě to je, to je nepopsatelné, to je jak Tour de France, prostě přijíždíte do města, tam davy lidí, pro mě to bylo úplně zase něco z motokrosu, něco nepředstavitelného. Byla to ta vášeň hnedka od prvního okamžiku. Já jsem tomu nevěřil. Taková ta nevěřil, droga. Já jsem tomu nevěřil, prostě, že to jako mm -hmm. jsem, jsem, na Dakaru, ano, teď co, co lidi blbnou, jo. Ve čtyři <laughs> ráno se vítej. stávalo, ve čtyři ráno nebo v půl čtvrtý, <laughs> Tý, proč se stává takhle brzo, mm -hmm. teď jsme vyjeli z toho bivaku, zase lidi tam byli ve čtyři ráno. No a to bylo prostě tak, tak se to nějak všechno na, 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 naskládalo. Říkám, hele, to je dobrý. Ale hlavně marketing, zase se vrátím k tomu marketingu, ten Dakar prostě uh, mě, měl, to jméno měl, to, měl ty koule. Prostě mm. tím, že jsem dělal celoživotně motokros a viděl jsem, jak těžko se prodává ten výsledek, těžko se prodává ten tým a najednou to leto prostě bylo o ničem jiným. Mm. Jo, do, měl jsem prostě pocit, že s tím dokážu pracovat. Tak jsme dali hlavy dohromady, říkám, jdem do toho dál, nebo nejdem do, nebo na to kašlem. No to a... jsi si opravdu dal takovouhle otázku. Já, já jsem si dal jako i těm, vnitřně, jo vnitřně, i těm lidem, Aha. který jsem měl poprvé kolem sebe. No a ta okamžitá reakce byla Nedáme samozřejmě, to, že hned. Že? že? Každý chtěl na další Dakar, jo. Já se tam chci Je taky droga. podívat, tak říkám, dobře, kluci. Takže jestli do toho jdem, tak minimálně na tři roky, a, aby to mělo nějaký. Nějaký efekt, no jsme u toho deset let. No. Jak se vytvořil výběrové řízení hnedka na první Dakary? Nebo na ty... to, to nebylo výběrové, to bylo pocitové. Po já fakt jako od první chvíle a, a právě, jak říkám, zdůraznuju to na dnešní dobu, jsme furt skoro jedna ta sama parta, která se rozrostla samozřejmě, hmm. ale uh, já beru i ty lidi, kteří byli s námi první, druhý, třetí rok, tak furt s námi jsou, pomáhají nám, prostě mm -hmm. jsou součástí, i když třeba nejsou na Dakaru s námi jakoby každý rok, ale prostě pomáhají a prostě fakt je to nádherný. No. Co všechno obnáší tvoje manažerská funkce? Je to samozřejmě velice těžká otázka, protože těch věcí od. Psychologie jezdce až po rozhovory a tiskové konference je nepřeberné množství věcí, které musíš zvládnout. Co by si tak za sebe vypíchnul, co obsahuje manažerská funkce v motoracing grupu? No, já rád vzpomínám na, na časy, kdy jsem byl jezdec. Jo, to bylo nádherný. Zaměstnávám hlavu, Jo, Možná na stáří to úplně není špatný, ale fur musím být jakoby fur furt ve střehu. Nebo fur vymýšlet něco dopředu, dopředu. Já mám hroznou výhodu, že teda jsem se držel řiditek, leta letoucí. Díky tomu, že teda jsem byl v motokrosu, tak mi to přineslo spoustu kontaktů, který samozřejmě ano. i na Dakaru využívám. A protože se tam stahují lidi z motokrosu a, a jsou tam lidi, kteří třeba byli v mém týmu. Ano. Takže to je super. No, ale samozřejmě, jak se ten Dakar vyvíjí, tak se ty prostě ten i ten tým se vyvíjí. A já prostě mám tu vlastnost, že prostě furt každý rok něco vymyslím. Máme dvě auta, pak tři auta, chci kam. To tebe nadšení? Ne, ne okolo? No, všichni jsou nadšení. Jo, jako jo. By, no, protože to nějak si to vymyslím a pak si to samozřejmě všechno musí zrealizovat ale mám fakt výhodu, že nemusím jako vařit z vody. Vím, co ten jezdec, když je zdravý, když je nemocný, co chce k té motorce, jak, jakou potřebuje motorku. Takže spoustu věcí řeším z té praxe, ale samozřejmě nejnáročnější je sehnat ty finanční prostředky a ten marketing. Jakoby. To je během či těch závodů, musím říct, že není tolik během roku těch dobrých závodů, kdy opravdu je satelitní navigace a tak dále. Takže na těch závodech pak, že kluci jezdí enduro, motocross, to je spíš jako takový ten, ta nutnost, aby se drželi řídítek. No ale jsou tam potom ty různé výstavy, besedy. Jo, a prezentace, prezentace vlastně toho, tým, abyste byli prostě pořád vidět. Prostě musíte něco a to, to jak jsem říkal, mě to zaměstnává hlavu, abych vymýšlel. A co se teď teda mění, že vstup do Dakaru se hodně teď zostřil? A Snížily se vlastně limity, limity. respektivě. 100 Sto, jezdců a opravdu tam ty kritéria nastavili, že když nebudete mít dvě pětidenní soutěže, co jsou prakticky poloviční Dakary, tak ještě je navíc, oni je posuzují, kolik máte ztrátu mhm. vlastně na tu. Na to, tomu, čelo. na to čelo nebo na ten, na ten, na ten střed, takový, který oni uznávají, že uh, prostě to umí, uh, jak jste navigoval během té soutěže, takže. Tohle, když nesplníte, tak i když to máte odjetý dřív, jste řekli, ano, musíte odjet tenhle a tenhle závod, když ho dokončíte, to, to bylo ještě za myšáka. Uh -huh, to byly nějaký dva závody, které byly limitní, a, a pak tak, se člověk no, říká, dostal na tak tady vidíte vlastně kastera, říká, tady musíte protnout uh, vlastně tuhle uh -huh. tu šachovnici, a pak jako jste to, tak to už je. Taková prostě ta vstupenka. Vstupenka, do no, to už je teď jako by trošku pasé. Takže... No, není to pro mě udělaný tak jako chytře, aby se dávaly peníze organizátorům? protože si řekl nebo zmínil vlastně, že musí být daleko více závodů, tak aby se člověk nejenom vlastně kvalifikoval na Dakar, ale musí ze sebe vytlačit to nejvíc, aby ukázal, že opravdu to místo na Dakaru má. To asi jo, nicméně těch závodů dostupný pro Evropan. Jsou jeden, dva. Mhm. Jo, pak jsou Jižní Amerika, mhm. i Mexiko, já nevím, teď jsem neviděl kalendář Abu Dhabi, Dubaj. A to stojí prachy, že jo? No právě. Dřív bylo Španělsko většinou letaletoucí a Maroko, to tím způsobem zahumny. Takže já se vrátím to, že já, když teď jako hledám jezce prostě novou krev, protože nikdo nemládne, ani Milan, ani myša, ani já, Sakra. tak já už vlastně teď musím, co bude za rok. jo? Mhm. A vlastně to je pro mě hrozně složitý, najít ty připravit ty aby vlastně finančně zabezpečit tak, aby vlastně když řeknem, že... DAKA 2024 tam stoupí, aby opravdu tam stoupili. Aby to navazovalo, abych je furt měl jakoby tyhle ty starý kluky tam. A vlastně až tě popotáhli, to je takový můj, moje vize, že tyhle kluci by měli vlastně dát to gro nebo tu, tu školu těm mladěsům. Jo? Takový to předávání informací a zkušeností tak, generačně. Tak, tak. Takže vlastně to vnímám, že... Neberu to jako stabilní firmu, ale jako rodinu, která se snaží starat o svoje závodníka, celý, o celý tým i rok dopředu, tak aby to opravdu mohlo fungovat a nebylo to krátko zraké a krátkodobé jako takové. To je, asi bych to řekl, že když jsem dělal motokros, tak jsem tam měl mimo pár českých závodníků, sami cizince. Dakar je nastavený, že to je o český vlajce. Prostě ty sponzoři, média, prostě chtějí český tým s mm. českým jistcema. Samozřejmě jsme malá kotlina, najděte, jako mám s tím problém, možná jo, když tak se tady ohlašte, ale hledám, hledám, protože to musí být jezdit z několika směrů. Musí být fyzicky, psychicky odolný technicky zdatný, mm. navigačně musí mít na to buňky a to, ono to jako úplně takového člověka úplně není, není, není celá řada. Jako jo. Takže z toho davu vybírám malou i malou skupinku a pak si vyzobávám ty kluky. A uh, to je to, když jsem řekl, že chci český závodníky. Samozřejmě my jsme, už jsem měl cizince. Měl jsem Itala, Čerutyho, Pedrera, Španěla, ale uh, mám i nabídky, nebo máme teď nabídky uh, z Austrálie, prostě z jiných, ale my chceme být jako český tým s českými majstřemi. Aspoň do té doby, dokud to budu mít pod palcem. Pod palcem. <laughs> ne, ne. Kde, kde vlastně šáhnout, jo. Protože ne. teď mám přichystaný dvě vlastně takové želíská mladý kluky dva, kteří by měli přejít vlastně k nám od jara mm -hmm. a začít tu přípravu. No a já očekám vlastně od Milana i od Michka to, že vlastně. Uh, Milanovi to předal, nebo radil David Pabišku Milan radil Mišákovi. On jim neřekne všechno. Záleží na těch kluků nových, aby on jim dá základ, mm -hmm. on je do toho trošku jako věc, ale oni musí jim dát ty otázky, co kdy se stane a co mám tohle a tohleto. Chtít vědět pak se to hmm. posouvá. Jakoby Mila nemůže jim říct všechno, protože ta, ten, každá etapa ti přinese nový zážitky, nový problémy, no, stres, prostě to, to je nepopsat, jo, to to nikoho nenaučíš. A na tohle byl super uh, Martias uh, Mišák. Hmm. Uh, jsme jeli do Španělska a ten vlastně uh, furt se na něco ptal, furt se ptal, furt se ptal, samozřejmě pak si to musí zažít, jo, ale tím letím způsobem to pak je jediná cesta, jak to jde dopředu. To získávání těch informací. No ale když se dostanou a k tobě, nepřemýšlel jsi nikdy ty po své kariéře motocrossový, že by si jel Dakar? Ne dělat jako uh, manažera týmu, jako ale že by si jel. Měl jsi takový Měl jsem, měl jsem takovou tu, ale neměl, nebyl jsem důsledný, neměl jsem kolem sebe lidi. Byla to taková jenom vize, krátkodoba, ale pamatuju si, že jsem nad tím uvažoval. Jo, ale... A teď se samozřejmě zeptám, už jsi ji opustil nebo stále v tobě? Ne, opustil jsem ji, pravda je, že teď už ne, už nějaký tři roky ne. Ale, ale nadechl ale, se tak ale hezky. Ale leta <laughs> dozadu, abych šel trošku v ústrety tady <laughs> tomu dakarskýmu životu, tak jsem si zkusil, sedno, a rád se dám na dakarskou motorku, <laughs> ale jel jsem si i nějaký závody a abych pochopil tu problematiku, abych se vžil, vlastně, co ty kluci tam prožívají, vůbec co navigace, tak jako můj asi top je vlastně jedna etapa v Maroku, kdy jsem měl místo Milana, který byl dehydrován a vlastně mm -hmm. jsem měl za něj ten jeden den. Jaký to, byl pocit? Bombo. Jo? Jako straja jsem to tady říkal před chvílí, když jsem se teda když Milan byl indisponován, protože měl střevní potíže, a mm. prostě úplně byl to, a chtěl jsem, byla to dlouhá soutěž právě v Maroku, a nechtěl jsem, aby, to stálo peněz, že? a chtěl jsem, aby, když jsme byli domluveni, že si den, nebo aspoň doktor řekl, že druhý den, že bude moc, tak říkám, tak to nějak musíme vyřešit, no tak já přijel kol k a říkám, kluci, jedu, taková jako emotivní, a oni, ty si se posral. <laughs> A jo, jasný, jasný, teď, teď jsem si zkoušel Helmu Milanovi o dvě čísla boty, teď Kamelbek jsem říkal, ten si nevemu, protože Bůh ví, co tam má. Jako, já usává, že ne... moc těžký. Ne, abych, jako, jak bych to řekl, střevní potíže neměl. Že jo? nebyl rychlejší jo, na abych té nebyl trati. rychlejší, takže dobrý, teď jsem ležel, teď nevím, v kolik jsem musel, já jsem neusnul a ve čtyři ráno, když se stávalo, tak ještě Tomáš Kuběna s námi byl, tak Říkám Tomáši, ty vlastně trošku mi ještě jako dolaď tu navigaci. A briefing. <laughs> briefing no, tak on tohle, tohle, jasně říkám, dobrý. No a všichni říkali, nikdo nevěřil s těm tam, nebo tam kolem mě, Dokud že do nev... toho půjdu, ne? Dokud si nevod, nevodil, já, já Jsem odjel, <laughs> a to byl přejezd asi 20 kilometrů. Já si ho nepamatuju <laughs> vůbec, jak jsem přejel. A teď je zásada byla, my jsme to řekli tomu řediteli závodu. On věděl, že nějak umím na motorce, že to, mm -hmm. ale on říkal, prosím tě, hlavně pomal, a nesun Davy Helmu. Kvůli těm ostatním. Jasně, tak všichni jsme stáli na startu, vrtulníky, všechno, prostě tato, tato, ten proces. A já tam teď odpočítával se ten čas, no já úplně. Ale dobrý, dal jsem to. Pravda je, že Milan tam byl asi třetí, čtvrtý nebo pátý, trošku se mu to jako by Já jsem řekl, že když právě, že pošoupnu. Já když jsem říkal, kluci, co to, ještě 70 km údolím, kam prostě rovně a top a pak, pak uvidíš, když tak tam se bude prášit, to, no, to je pravda, no, ale nádherný pocit. Já přijel večer nebo odpoledne, mě hořelo tělo, já jsem tři dny nemohl se hýbat, <laughs> jo, ale strašně mi to dalo moc, jako by uh, já jsem nikdy nebyl v poušti, mm -hmm. já jsem odjel 20 sezon nebo možná víc motokrosu, ale. V 40 minutách. 40 minut, dvakrát ještě namlékovaný, že jo. Mm -hmm. a to bylo hrozně pro mě důležité. No. Mm -hmm. Je tam a ten aspekt toho, že podle té navigace víš, kam jedeš, anebo právě ten aspekt toho, že nevíš? Taková ta, ta neznáma. Ne, neznáma, no. To samozřejmě jsou, jsou úseky, kdy ono ani nikam ne, nedal. Když jedeš nějakým mm -hmm. údolím, tak tam se mělo dobře, ale pak se to otevřelo, pak se jelo přes ty hory. No a pak najednou zjistíš, že těch pěšinek je tam několik Teď ta nejistota... A teď, teď vidíš někoho proti sobě? No, proti sobě, anebo ho spíš vedle sebe, který jede rovně, ale teď já říkám, tyhle ta šipka, já mám je tam, a on jede tam a, a to je ten problém. jo? jo že vlastně tam musíš s buď spolehat sám na sebe, anebo tě to strhne, že vlastně ten, když vidíš někoho, kdo jede jinudy, že vlastně jedeš za ním, jo. Mm -hmm. A tam prostě člověk musí být jako silný a, a věřit si prostě v té navigaci. A, a to jsou ty odjeté kilometry. To znamená, že už vlastně nemůžeš nic vyčítat uh, klukům, protože sám na vlastní zkušenost víš, jak je to těžký se odnavigovat anebo stáhnout uh, z, toho, z té druhé, z třetí strany. Více vždycky nejhorší, já samozřejmě chci, aby jsme udělali výsady Teď samozřejmě zase chápu, že tam v tý, na tý, na, během té etapy vzniklo spoustu věcí, takže jestli mám seřvat hned, nebo až druhý den, nebo prostě... <laughs> dávku ještě. Dá, dávku, no Milana, no. tam už jsem se smířil s tím, že až po třetím dnu. Tři dny ho nechávám tam jako zahřát, tam ta zahřát a ten po třetím dnu vím, že teprve začne ukazovat, jestli to je dobrý, špatný. Myšák, no to je to je nejlepší řešit okamžitě hned, jako mm -hmm. buď ho pochválit, nebo seřeva. Ale takhle seřeva každýho není problém. Jo. Prostě tam člověk taky musí udržet uh, ty nervy na, na, na hrazdě a, a prostě tím, že tam, tím, že tam nejsem, prostě to tak... Tady, v moto, tady byl super na mám to motokro, tam jsem se postavil. Všechno se viděl na jednom klácku. Blbě zatáčka, nedoskočil skok. To, tady mají kluci výhodu, že ráno v půl pátý zmizej, a pak, jenom, když mám teda, když je signál, tak vidím průjezdy. No a, se za hlavu, a pak odpoledne nebo... přijedou a oni mi musí říct, co bylo špatně, co bylo dobře. A co jak mi to řeknou, to už záleží na nich. Já uhel pohledu kluci, řekněte to nějak šikovně, jo, na Dakaru 2023. Ano. A dostáváme se k trase, protože před malými okamžiky, respektive tento měsíc na začátku, se odtajnila trasa Dakaru 23. Já vím, že bude na 5000 kilometrů a že tam je 14 etap. Ano. Jak se, k tomu, nebo jak se, k tomu, vlastně stavíš ty jako manažer týmu? Protože oni slibovali méně etap, méně kilometrů a slibovali, že tam nebudou takové výkyvy počasí, nebudou tam takové jako přejezdy, protože se teďka začíná vlastně na velmi chladných první dny, velmi chladných destinacích. Ano. Tak <hým> jak to vnímáš ty tu trasu? Leta letoucí, nebo ty roky dozadu, byla strašně abnormálně rychlá. Jo, nevím proč, ty první tři dny, ale tak prostě asi říct, že musíte to vzít, jak to je, prostě mm -hmm. oni, oni vám naštrávkujou trasu, ale musím říct, že tento rok aspoň tvrdí, že to bude úplně jiný Dakar, že vlastně se pojede vlastně od nějakého pátého dne se budeme přesouvat do té pouště, kdy jsme vlastně s Martinem byli leto, na testech, letos, letos na mistrovství set v Abu Dhabi. A to je peklo teda. Tam musím ano, já jsem si to poznamenala a je to pustá končina. Ano, tam jako fakt musím říct, Soudský že motorky, motorky dostanou zabrat, protože tam ty teploty, duny jsou fakt velký a když ten jezdec, jak se říkám, bude nebude mít cit s tou motorkou, bude se tam škrábat, mm. tak jako není, tam není úplně vůbec problém jí zničit během, během pár hodin. Mm. jakoby, takže ten jezdec musí opravdu dbát na tu, na tu motorku. A já myslím, že ten rok to bude dobrý, jako další dvě etapy navíc. Ono pak od té půlky toho Dakaru se láme chleba, a tady se fakt bude lámat chleba, jo, protože těch kilometrů závodních je hodně. Mm -hmm. A myslím si, že těm klukům to dá zabrat hodně. No. A i technika dostane zabrat. No to každopádně, akor ten závodník musí být nějakým způsobem citlivý k té technice, ale samozřejmě bude chtít podávat ty nejlepší výkony, co může a co umí, ale zároveň přemýšlet nad tím, že opravdu těch 14 etap a těch pět tisíc kilometrů mu musí vydržet. To je právě to, najít vždycky ten, a to není jenom, co bude Dakar, e, najít ten kompromis. Mm -hmm. Je rychle, ne, aby ne, člověk nechytnul kontakt s tou skupinou, kde, kde, kde chce bejt, takže 15. 20. místo, ale zase ten Dakar je dlouhý. Prostě neurvat to první, druhý den. Jo. To, je, to je vždycky nej mm. uh, takový na tom městci zvolit si ten, ten kompromis mezi tím rizikem, uh, tou rychlostí mm. a, a ty, ty první dny. Samozřejmě pak, jak už, už se blížíte k cíli, tak už víte, že už máte před sebou Třeba minutu někoho za sebou, tři minuty, tak už víte, jak jak máte k tomu přistupovat, ale ty první dny hmm. jsou velice v tomhle směru jako obtížný. – Z čeho ti naskakuje husí kůže, co se týká Dakaru? Je to nějaká. Každý důna? den? Každý, Každý den. A je jedno z no, jo. Odjezdem na Dakar začíná pro mě, já říkám, peklo, protože já jsem v tomhle znaku emotivní. Mám strach, aby kluci dojeli, aby dobře zajeli. Hmm. Aby, do, aby motorky vydržely. A vlastně to od jejich odjezdem ráno e, začnou se mi svírat prostě vnitřnosti a, a když mi přijedou večer nebo odpoledne, tak samozřejmě to tím, že jsou, pokračujete dál. To je super. Mm -hmm. Ale během toho dne, jak zazv, zazvoní satelitní telefon, prostě to je průser. prostě to hned víte, že se něco děje. Pak samozřejmě máte asistenční auto. Jo, tam v Saudské Arábii konkrétně jezdí jak prasata, že to tak řeknu, tak aby dojeli, protože ten, ten, ten náš život, tam máme všechno, tam mm -hmm. si neumím představit, že by asistanční auto někde zůstalo, tak do dneška nevím, jak bych to řešil, asi nějak bych to řešil, ale tak aby kluci dojeli, že jo. takže tam řešíte jakoby spoustu věcí a no a jsou ty, je to dlouhý, dlouhý 14. No. A dlouhý nervy, jak dlouho se z toho léčíš? Ty jako manažer týmu, potřebuješ do další sezóny ne, načerpat ne, energii, ne, ne. nebo je to 10 dnů, jako 14 dnů. 14 dnů plus minus, no, jako člověk, než se jako dorovná, dospí mm -hmm. a trošku by se srovná, ale, ale ono přiletíte, je, je tiskovka, pak se jede pro techniku, pak, jsou, pak je hned výstava v březnu mm -hmm. motocykl, za normální stavu, když není COVID. Takže ono furt se něco děje, ale jak se vrátíte akor s výsledkem nějakým? Jo, že ti dojedou oba, a musím teda zaťukat tady, už pět, pět, možná šest let nám vždycky mi dojeli oba, oba dva kluci, nebo všech mm -hmm. i kluci, mm -hmm. takže... – prostě To je nejhezčí zářistí učenění, přesně. ne? – Pro tak všechny, tak... pro fanoušky, pro mě, pro lidi, co jsme, hmm. prostě máte, máte, prostě s něčím přijedete, z čeho máme radost. No. – mm -hmm. A je krásně i o tom i vlastně mluvit. A je to vlastně tak, nedílná součást ano. i toho marketingu, když to ano. tak vezmeme, že být zase vidět, aby se mohli podařit další, no. další ročníky. – A je to další, že vlastně já už deset let nebyl na, nebyl na Silvestra doma. A ten musím teda jako zmínit, že můj život motokrosový nebo vůbec i manažerský, celoživotní teda moje, <laughs> moje žena Marunka Marie. Má... Svatozář, má slatozář, jo, určitě. Dvojitou, dvojitou, trojitou, prostě ta si to se mnou jakoby žije celou tu dobu, jak, mm -hmm. a má teda trpělivost, a za to jí moc děkuju, protože bez zázemí doma jakoby mm -hmm. Asi bych nešel takhle po hlavě do toho. A i toho pochopení, že? Protože ví a cítí, že to no, je. No, tak tvoje já samozřejmě, srdce. jo, dělám, já, já, má, já mám to štěstí, že uh, moje práce je koníčkem, uh -huh. že to dělám rád. Samozřejmě někdy mi to taky leze krkem, jako když je toho moc, ale uh, dělám to, co myslím umím nebo čemu rozumím. a, a snad to nějak už takhle v téhle branži doklepu. No. – Já ti dám doklepu. <laughs> – A ještě teda mě zaměstnává, to musím zmínit, a byl tady, že jo, Erwin Junior, který ano. si ještě uh, na A teď mě neříkej, vymysel, hlavně na stará kolena. <laughs> – Na stará kolena vymyslel uh, flag track, že jo, takže ale jo, jako stojí to hodně času, ale mám z toho radost, jsem na něj pišnej, protože to dělá poctivě a, a snad mu tak v tom nějak taky dávám nějaký zázemí a a to je to, co žijeme jenom jednou. Tak prostě já jsem říkal, tak pojďme, dokud to, to jde a jsme zdraví a baví nás to, tak pojďme to dělat co nejlíp a, a to co nás baví. Yeah. Že? Oni se možná role otočili v tu chvíli, že on jezdil, mladý Ervin, jezdil s tebou na závody a byl vlastně tou podpornou <laughs> eminencí a takovým tím člověkem, který čekal v tom depu, tak se vám role teďka otáčí a ty čekáš v tom depu na těch flatrakových závodech nebo na tréninzích, jestli ti ten kluk vlastně dojede do toho cíle. Liško, já nečekám, teda čekám, ale trnu samozřejmě Trneš. mám. mám mm -hmm. To jsou ty husíku, že? To jsou ty přesně mm -hmm. strach, aby samozřejmě takhle nejdřív, aby udělal výsledek, aby jsme z toho měli ten radost. Samozřejmě zase, aby se mu nic nestalo, když vidím, jak tam prostě do sebe jdou. Takže já mám strachy za kluky, i když to nejsou mý synové, tak prostě uh, jsou to mý kluci a, a mám taky strach, uh, abych je přivez doma domů. Mm -hmm. Zdraví. Ano. Rodičů. Taková ta zodpovědnost. No, prostě je to je pak průsled, protože těch prusel, nehod a smrťáků bylo spoustu a, a to je to asi, čeho bych se nechtěl jakoby dočkat. No, tohle je špatný, jako a. No, pryč od toho. no <laughs> určitě, toho. věřím, že tohle právě bude no. daleko, daleko od vás. No, doufám. A samozřejmě i daleko od ostatních, protože to, co, jako samozřejmě, to riziko tam je. A akceptujeme ho, ale samozřejmě tak. budeme dělat všechno pro to, tak, aby tak, se tak, nás ne. to vlastně nedotklo takovou měrou. Já na tebe, Ervíne, mám krásné otázky. Ty už víš určitě, no, to, co tě no, nevím, čeká. Ale... <laughs> vím, co mám se tebe. tady děje vždycky. Má... Kouzelný, no ty jsi právě říkal, no. že i svoje svěřence jako kluky, vlastně, který máš v týmu, tak i mladiocha, jako je Ervín, no, no. tak si sledoval Davida Pabišku. a ty lidi, který jsme tady u nás v podcastu měli, takže vážení diváci, jestli jste ještě neviděli, tak ať víte a máte spojitost, všichni tyhle ty kluci, který jsme zmiňovali, jsou v našem podcastu a můžete si pustit naše díly. No a já na Ervína mám klasický rozhrazovací otázky, kdy si budeš moct vybrat ze dvou slov, to jedno, co je tvému srdci, nebo rozumu, nebo jakoukoliv část svého těla vlastně jako zmíníš a co je blízko. Jdem na to Jdem. Enduro nebo motocross? Motocross. Engel nebo Michek? Ježiš, má to tušil. <laughs> já jsem to tam nechtěla dávat, ale, A tam dala? ale musela jsem. To tak... To takhle... Každá ta odpověď je správná to je to odpověď. Nemůžu, tohle to... já mám, to jsou, jsou, to mý lidi, jsou to mý jesi, oba dva, tohle to nemůžu. Tohle to... ani nevím, já, jak by odpověděl. Já jsem ale za to ráda. Jo? Jo, jo. Písek nebo bahno? Teď je reliový nebo motokrosový? Ty brďo. No? no tak pojď reliový. Reliový. Já radši bláto. Pojď motokrosový. Bláto. No tak vidíš, <laughs> <laughs> tak to je v pořádku v obojí. <laughs> Dodávka nebo auto s vlekem? No dodávka, to je jasný. Je to tak aspoň ta střecha. No, to, to, to pohodlí <laughs> především. S paní počírákem nebo spaní v dodávce? paní pod Ono všechno A věc, má svoje. Hvězdná obloha, romantika. Všechno víš. má svoje, jakoby, jo. Hele, když teda beru Dakáre, jakoby to, tak stan. Uh -huh. no, protože tam je knula, že jo? No takhle. Tý Arábie je nula, jo. Taky jsme spali ve stanu, ještě než jsme měli kamionek, jakoby, teď tam mám peřinky, teplíčko. <laughs> Když se měl inovatku ve stanu, to, taky to teda žádný vejvar není, ale to patří k tomu. Prostě ten daka k tomu patří, že jsou tam výkyvy, teplo, vedro, špína, jo, toalety, hygiena, špatná jídlo, tak... Ten stán asi, ať, je, ať to je na hardovina. Trochu. Mm -hmm. Tak dobře, spaní v hotelu nebo spaní v kamionu? Spaní v kamionu. Jo, no, pěkně bufika otočit, no, hezký tam spacáček. To je, spacáček. Spacák nebo peřina? Peřinku, teď Peřínko, mám peřínku, no. jo, Teď dobře. jsem si tam dal, teď jsem si polepšil. Co mají kluci vlastně v Original by Motul a nebo v klasické vlastně disciplíně? Co mají za. Ty mají spacák nebo mají peřinku? No takhle, Myšák má peřinku, protože teď máme druhým rokem mm -hmm. kamion. Jinak, měl spa... když se spí ve stanu, tak samozřejmě spacák do minus deseti, nebo jo. prostě karimatka a být teple hlavně. No, mm -hmm. takže... Aby se člověk vyspal. Tak, tak. Vedro napadnutí anebo déšť a zima? Vedro. Vedro? Napadnutí. I ze závodnického hlediska ano, pro ano, tebe? Ano. Start nebo cíl? Start anebo cíl. Zase to masuje. Start, Adriane, prostě čekáte. Cíl se rád, že jste vystílil. Zase že to nějak <laughs> konec. To, to jsou otázky, teda no. Start. Co se ti honí hlavou, nebo celým tělem, co ti prochází, když seš na startovní čáře roštu? Když, to už jsem dlouho nebyl na startovní No to nevadí, čáře, ale už si na to zaspomínat, nostalgicky. Tak pro mě bylo vždycky nejhorší doba to v oblíkání, než vlastně z toho depa jste přijel do toho předparkoviště, kde jsme se řadili na ten, podle, podle postavení na startu. Tam už to bylo takový, že už jste byl to, ale jak už jsem se postavil, jak už mi dali ten povel vlastně k tomu žebříku, to už jsem měl tu svoji takovou tu, jakoby, tu, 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 tu bublinu mm -hmm. a už jsem se soustředil na to, už jsem jako nevnímal vlastně to prostředí vedle a soustředil jsem se na to, na ten start vlastně, na ten závod, už prostě to už, tam mě bylo dobře, tam už jsem prostě byl v tom tranzu, jak se říká. Mm – -hmm. no. Jo, ti zásářily ty oči. No. – Myslíš si? Pryč, no. Ne, ne, bylo ne, počkej, počkej. Myslíš si, že kdyby tě teďka někdo chtěl zlanařit do toho, aby se spostavil na startovní rošt? Že by se mu to podařilo? – Podařilo. – Jo? Jakože by si já fakt chytl na, na první našlápnutí? – Já, já jsem na první našlápnutí, no. no – tak. Já věřím, že následujete. Já se, ne, ne. Já Vy se, správní lidé. – uh, Erwin junior ví, co bylo mm. zhruba před měsícem. – Jo? No. A co bylo před měsícem? No, – Jsme si dali spolu závod. – Fakt? – No, ne my, jako, ale byli jsme teda... Uh, doufám, že se na to nebude moje marunka, moje žena. Ještě o tom neví, jo? Ne, no, ta se, tady, <laughs> měli zákaz fotcení filmování. Ale, uh, jsme dopadlo směli, to dobře jste dopadlo tady, to dobře oba jsme dva? tady, jeli jsme proti sobě, jeli jsme družstva v Rakousku, Aha. byl to takový speciální flektrkovej závod, já jsem měl s Milanem v týmu, on, on, Erwin Junior měl svoje lidi, No a užili jsme si. Já jsem si to užil. No, výborně. Čtyři dny jsem se nemohl hýbat zase, ale bylo. Ale tak to by krás. mě zajímalo, jestli Ervoš uh, měl takový to vnitřní stažení, že táta tá, ty jo prostě. Ne, jako... ten mě, ten. Hey, co tě? To bylo, to je zase, to je, jak jsem na nabrnknutí, jo. No. Jak jsem starý, tak jsem, jak se říká, blbej. My když <laughs> jsme vlastně, se jel poslední flerkový závod po marketě, mm -hmm. tak jsme slavili titul a vlastně ano. poslední závody. No a když teda byla ta veselice, byli jsme v baru, tak tam někdo s tím přišel, že, že by to byl skvělý nápad. Super, že v Rakousku se jede týmový závod, družstev a tohle. A, no a pojďte, a říkám, jedem. No a Jak to bylo po té uh, piatice? pijatice v rámci toho? to bylo toho... v průběhu ty pijatiky, jo. A já jsem myslel, že na se na to zapomene, no i že se nezapomnělo. Tyhle věci se nezapomíná. No tak jsem hned volal a říkám, Milane, tenhle víkend jedeme na závody spolu. On taky si myslel, že si dělal srandu. No, ale bylo to super. Užili jsme si to. No. Aspoň já jsem si to užil. Bylo no, to já panáda. si myslím, že asi většinově. jste, no. jaký místo se urvali? Myslím, že jsme byli šestý v družstvech. Z? Z třiceti. Wow. No, pravda je, musím přiznat, že Milan měl na tom největší, protože jsme se střídali. Ano. A takže já jsem odjel asi třikrát patnáct, to byla dva a půl hodinovka. Že měla, pak mě teda ve finále, já jsem byl připravený, že odjedu ten konec, ale už mě nepustil. Tam <laughs> Já čekal z Elmou z Vrejleva, říkal, někdy zastaví, Aha, nezastavil, nezastavil. Ale dobrý. Takže krásný, krásná sobota to byla. Měl jsi stažené, takový ten stažený žaludek nervozitu. Měl, měl. A vrátil se do protože těch let, kdy jsi závodil? To ani ne, ale by, tak jsem se nepřipravoval asi ani fyzicky, fyzicky ani, mm -hmm. ani psychicky. Já jsem prostě <laughs> zbalil, já jsem zbalil tašku, připravil jsem mladýmu motorku, že jo, protože to byla priorita. Pro... Jasně? No a Jel jsem tam prostě, že to nějak dopadne. A doma to, jste to udělali na tajňáka? že žena o tom no, fakt nevěděla? ale já vím, že bys nadával, tak jsme ti to neřekli. No. Ale na tajňáka jsem tam hodil tašku. Jo. Ty kluci vodili na závody s Ani celou si nevšimla, že vlastně nakládáme dvě motorky. <laughs> tak by si mohl říct, že je tréninko, jedna rezervu, a rezeru, a je tréninková, druhá je závodní. Hezky, to jsme udělali radost. Jo, tak dík. <laughs> takt, nebo Takyž máš všechno svoje, ale tím, že já jsem vyrůstal s dvojtaktou a teď se to vrací, ta taková ta retro doba, tak dvojtakt. Čím to, že ten dvoutakt pro tebe byl, byl takový ten. Tak oni nebyli čtyřtakty v té hmm. době, nebo až ke, ke, ke konci mé kariéry, ale vlastně já měl dvě pade, dvojtaktá, jsem vlastně hned skočil na dvě pade a potom ke sklonku kariéry vlastně půl litra to hmm. měl Hondu 57 koní, takže tam nebo pak i Kawasaki jsem měl trofej národu na kavě. A to fakt už tam už člověk musel mít trošku na a trošku... Jako, to tam poslat? No, a hlavně jí to nastartovat. No to, asi taky. Protože to mělo kompresy, to kdo to neuměl, tak to přeráželo nohy. No. Jo. Jednoválec nebo dvouválec? Jednoválec. Rozum anebo dravost? Co u tebe vévodilo? rozum, jakože jsi promyslel, jak bude startovat strategie, tak Podle, podle stáři, jak jsem stárnul, tak to bylo <laughs> A co teda <laughs> bylo teďka na posledním závodě? Bylo to rozum, rozum nebo roz, to dravost? Roz, jo? Rozum, no. A už to, to bylo takový, že jsem, jako chvilkama jsem to tam jako přeťápnul párkrát, ale furt jsem říkal, hele, klidku. – Měl jsem tam nevím, nějakou kritickou situaci, krizovku? – No asi dvě nebo tři, ale to bylo takový, že tam by mě našli pod kopcem, takže to nebylo nic světoborného. <laughs> – Ale tak a... zamrazí to v tom těle a říkáš no. si… Uh, – tak... Tam, tam já bych se vrátil k týmí kariéře, tam já jsem vlastně stihnul ještě, když se jezdilo Zetky, pak vlastně japonský motorky z klasických tratí, pak najednou byly moderní supercrossy, dvojáky, trojáky. Mm -hmm. Tam, tam, asi bylo moje nejtěžší období, kdy vlastně ten jezdec se musel, já jsem se několikrát během tí své kariéry přeučoval, mm. jak stylově, tak na motorku, jo, takže tam musela být ta dravost, myslím se, i s tím rozumem trochu, jakoby v souladu. No. <laughs> odpověď na to jota. jo. No ty máš vlastně za sebou nejenom vlastně svoji kariéru, kariéru Ervína, nebo i kluku vlastně v Dakaru, ale teď to bude možná znít divně, odchovaný, odkojený spoustu závodníků, který ti prošli rukama, že to není jenom prostě Ervin Krejčevi, který jezdil a závodil mistrovství světa, ale je to i ten člověk, který, který vychoval spoustu závodníků, tak nebo byl nějakým způsobem si, že jednu generaci českých závodníků, ale já jsem měl tu čest, když jsem teda dělal manažeřinu v motokrosu, mm -hmm. že vlastně jsem měl kolem sebe ikony, jako je Puzar, Bartolíny, Kiody. Vlastně já jsem se od nich učil vlastně, a žil jsem z toho spoustu a předával jsem ty zkušenosti dál, jakoby jsem viděli, jak, jak, jezdí, jak myslí, je prostě mm -hmm. styl jízdy. A to není jenom držet plyn, prostě, ale prostě o té chytrosti, jo, prostě výběr stopy a, a to, to, to mě hrozně posunulo a na to nezapomenu. Prostě, když jsem měl takovýhle piloty vlastně vedle sebe a mohl jsem s nimi trávit ten čas a, a, byl na závodech. Sleduješ tu motokrosovou disciplínu jako takovou stále? Jsi v obraze? Nebo už jsi opustil radši a říkáš si... No, Zajímá půjde. mě to, sem tam se podívám, ale tím, jak to teď bohužel Motokros už není takový, jako byl. A to myslíš v České republice? Nebo ne, to myslíš v Takhle ve v obojí, v obojí. ve světovém měřítku. Já, já, když jsem závodil, nebo moje generace, a ještě i mladší, tak na závody přijelo 100, 100, 120 lidí, 90 lidí, a museli v sobotu, prostě to byly horší než závody, pro jí kvalifikaci. Mm -hmm. A jenom ta 40, která se kvalifikovala, jak se řekla, si vydělalo ty peníze. Mohlo Mohli v neděli závod, dostali peníze, mm -hmm. i startmany. A e, to, to posouvalo tu konkurenci. Dneska, když vlastně, a to jsem sledoval tento rok, když už je na startu třídy MX1, 23 lidí, 22, 25 Max, mm -hmm. V Itálii ve státech, kde vlastně moto to je Itálie Itálii a tak dále, tak něco je špatně. Jo. A takže to sleduji, ale ta, ta, generačně se to tam kompletně vystřílo, takže já už ty kluky skoro neznám, takže to sleduji jenom z takový nostalgie, že jsem motokrosař mm -hmm. a že mě to jakoby. Furt patřím k tomu motokrosu, ale teď už víc sleduju tu, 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 tu reliovou scénu. Jak se proměnila ta scéna na české, v českém prostředí motokrosová a endurova? Dokážeš to. Dokážu. No, ale, ale Dokážu, ale já asi. Pláčeš, malinko. Pláču, no. Já nechci být úplně kritický, ale uh, samozřejmě ta doba je, jaká je. Mm -hmm. On to přináší svoje i negativní věci, je všechno. Za nás nebylo skoro nic, když jsme si sehnali rukavice kalhoty. Tak máme drželo na spoustu let, protože jste se o to starali. A nebo zároveň... aspoň nás to hnalo, kdo je mistro hmm. tak prostě měl a viděla to. Vydělat si na to, nebo to dostat, dejme tomu. Přesně, ale uh, já si na tohle, to je vlastně do jiného pořadu, to je na další rozprávění, ale si bych byl v tomhle kritický. Tak si to necháme do bonusu. Do bonusu. Podkryjem to, ano, jo, to tam. Ano. <laughs> Tak, jo. tak jsou ti živí, anebo je mi to jedno? Jsou Trénink nebo závod? Závod. Dakar s asistencí, anebo Dakar bez asistence? No, jako já? Nebo jak to mi... Jak to vnímáš ty, co je pro tebe blížší? Bližší, blížší. když se řekne Dakar, co je pro tebe ten Dakar? Je to tam bez té jako asistence? Jako teď nebo... díky Milanovi jsem, já viděl, že Dakar bez asistence, ale díky Milanovi jsem to teď poznal. A musím teda říct, že Dakar bez asistence je ten prostě, ten pravej, ten prostě pro, pro ty kluky to je mm -hmm. jako mazec. No. Takže Dakar bez asistence. Airbagová vesta nebo bez airbagové vesty? Je povinností, ale samozřejmě se zažil i tu éru, kdy povinností nebyla. No, asi bez. Mm -hmm. Já jsem... Samozřejmě je to nutný. Tam, tam se jezdí tak rychle, po nebezpečně vlastně po prostředí, kde jste nikdy nevíte, co na vás vyskočí A v takovém kalupu. Trávě. že uh, Asi dobrá cesta. Mm. Ale já jsem ještě odkojený tím, kdy vlastně já jsem toho moc na sobě neměl. Vždycky jsem byl vosekaný od kamenu a měl jsem radši takovou tu, tu svobodu jako mm -hmm. v tom pohybu. A já jsem ani nejel nákrčník, protože jsem něm neuměl jezdit. Už v té době, mm -hmm. takže jsem... Bylo Takže to něco navíc pro tebe? Prostě Takže základ jsem. byla přilba, boty a chrániče na kolena a hrudní vlastně? Chrániče na kolena vždycky. Měl ale při, třeba jsem neměl páteř, jako existovali buď chrániče, které jste si nas, nasák, navzala na, na, hrudník, komple, hrudník uh -huh. záda. A já jsem jezdil, co si pamatuju, nebo hodně jenom přední, jenom, jenom před a proti, také na ruce tady Je. chrání, ale záda jsem měl volný. Jakoby, no. uh -huh. Nepřipadal si se si jako ne, pak nebezpečně, že by se ti něco mohlo stát při doskoucích? Asi ne, Ta ale, volnost tak byl, byla... jsem tomu trošku naproti, ale, hmm. ale já jsem tak jako... Já myslím, když vidím spoustu závodníků, tak i v dnešní době uh, nemají třeba páteře, jak mají ty holý záda. A já no, si říkám, to ne. není možný. Takhle ono tolik... vás, když už pak asi, když lítáte nebo na motokrosu v rally je to jasný, že mm -hmm. tam čím víc toho máte na sobě, tam prostě je to daný, prostě tam se to nevyplácí šulit. Ale na tom motokrosu, když stejně lehnete za tak, tak mám chrániče, pumy, protože máte kličku hned, zápěstí, když někde tak. no. Kolena v většinu času, no, že? No, z motokrosu. Asi tak. Kolikrát no, chci... máš operovaný kolena? Kolena. Každý dvakrát? Mm -hmm. Každý zápěstí? zápěstí <laughs> kličku. Kotník, rameno. no, by se to nasčítalo. – Jo, no. A Rodinný tým nebo tovární tým? Rodiný s, s tovární podporou. To je můj sen, který by ještě než půjdu do manažerského důchodu, chtěl docílit. Asi no, nedocílím, ale asi, ale ne, asi to, doc to, to ne, asi nedocím. Protože ne? ty fabriky si jedou svůj život, je oni nechtějí nikoho. Ani nás, když samozřejmě jsme od nich 100, let, 100 světelných let, protože to, teď jsme se bavili v Maroku, jaký mají rozpočet, a prostě to je nedostižný. Ale díky klukům těch výsledkům, a oni to vědí, že jako výkonnostně třeba jsou i etapy, kdy jsme schopni konkurovat. Kon, konkurovat. Ano. I hlavně Martin Michul ten má, když se mu to povede, tak fakt je tam. – Má tu rychlost a dravost. – A už nás jako vnímají, berou nás jako konkurenci, taky když Abu Dhabi se nám rozbil motor třetí den, mm -hmm tak fabrika, která tam měla dva kontejnery prostě krámu, tak stejně nám nepomohli. Jo. Pomohli mi zase Holanděni s Polákama. – Na základě toho, že jste ta vnímaná konkurence? – No, no, no protože Martin tam byl desátý, myslím, v etapě devátý, takže mm -hmm. nevím, jako, ale... Čekal jsem, protože to není Dakar. Na Dakaru je stovky prostě lidí, prostě Mumraj, ale to se tam, už tam byly fabriky, byli mm -hmm. jsme tam my jako jediný privátní tým a dva satelitní a bylo hotovo. Mm -hmm. Tak jsem čekal, že prostě aspoň nějakou snahu k pomoci a prostě vyprdli se na nás stejně. No. Takže, mm -hmm. tak to je tak. zajímavé jako vnímat, protože. Spoustakrát u nás na českých hluzích a hájích můžeme mít takový ty s nový zámky, jak by to teoreticky mělo v těch světových šampionátech vypadat. Ale vlastně tady slyšíme, že uh, je tam i velká konkurence v tom, že spatřují ve vás riziko a nechtějí ho podporovat, ale spíš ho chtějí eliminovat. No, proč oni těžko si budou zdůvodňovat, jak to, že kluk z čech, privátního týmu, dojede před nima, když oni mají neomezený rozpočet na je to o tisíce kilometrů víc. Testovací jezd všechno. kápu toho manažera, nechce nějak jít do tohohle souboje. No. A zachoval by se, se stejně jako manažer? Kdyby se byl na stejné pozici? Ne. Já uh, rád pomáhám, rád uh, jak jezdcům prostě i Celý náš tým prostě neexistuje, aby když uh, vidíme doprovodný auto na Dakaru nebo uh, s problémem, aby jsme aspoň nepřibrzdili, zeptali. Prostě uh, nejsem tak nastaven, prostě táta je takhle nevychoval. To je dobře. Pista anebo velbloudí tráva? Pista. Generálka motoru nebo problém s elektroinstalací? Motor. <laughs> <laughs> Jednoznačně problém s motorem elektrikami. Protože se dá líp odhalit než ano, elektrika? Přesně tak, ano. Mm -hmm. Technická přejímka nebo administrativní přejímka? Technická. Je, je lehčí? Je lehčí. No. Takhle je... lehčí. Je mi, je mi příjemnější než administrativní, protože mm -hmm. zlouhavá, je jí strašně moc. Motorka je prostě, máte to pod kontrolou, víte co, jak, kde to rychle. Vždycky pravidelně před svátky, nebo respektive na konci listopadu, někdy to tam bývá přelom. Vy jako celý tým musíte zbalit fidelátka, veškerý vlastně podpůrný vozy, kamion, techniku a, a já nevím co všechno. Musíte zbalit a odvízt do přístavu do Marseille. Je to velmi náročné. A nejenom z té fyzické stránky, ale určitě i z psychické, jestli jste náhodou něco nezapomněli. Co jste zapomněli letos? Už to víš? Vím. A co bylo? <laughs> Dvě krabice z elektroinstalace, právě navigací, a ty, které tam zůstaly na stole, <laughs> takže vím. A no tak my už máme systém, že dva víkendy z prodloužený víkendy balíme nejdřív v zázemí, potom technika, takže už. Říkám, už máme nějaký systém a tím, že máme ten kamion, nebo už nastálo doprovodné auta, mm -hmm. tak už víme, kde co patří, už nekramaříme prostě od, od nuly, už to máme nějak seskladané i během toho roku, takže to jenom kontrolujeme, doplňujeme. No a máme hotovo? Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. Jak to vypadá v Marseji, když tam vy, nebo no respektive nejenom vy, ale vlastně celý svět přiváží techniku? Je to musí být neskutečný mumraj, chaos, mumaj. vlastně, ačkoliv je to... 45. ročník, tak mi přijde, že to je po každý asi stejný mumraj na tom vlastně přístavu Marsej. No, frantici vám dají 8.30 při příjezd do administrativních přejímek. Všem? Ne, my jsme třeba, jo, budu mluvit jako za že nás, 8.30 v pondělí, mhm. 8.30. My jsme tam přijeli a před námi dalších 15 účastníků, jo. takže ten čas je jenom takový teoretický. No, přesně. <laughs> Soul Tracing, Erwin Junior právě stal na té, vlastně tam stojíte tu frontu, kde vlastně vy se přihlásíte, oni zkontrolují základní parametry, jestli máte zaplaceno, jestli prostě všechno a dají vám tu, ty vstupní karty pro auta, pro motorku a vlastně s tím obcházíte ty technický komisaře a vlastně každý vám musí dát to razítko, až je finálový razítko, finál kontrol, který vlastně on vás vlastně Vypraví, vám dá rollbook. Uhum. Teď se přejížilo z De Castellet, z toho okruhu z Formule 1 asi hodinový přejezd do přístavu, tak on vám dá vlastně na tu cestu nejenom razítko, že můžete do přístavu, ale i ten rollbook, který vás máte Naraviguje. tu předep, předepsanou uhum. cestu. No a ta letá na báze trvala nějaký 3-4 hodiny. Tak sbírání bludišťáků. – No. Přijedete k přístroje, oni kontrolují si kabílky a tohle. A teď motorkáři mají svůj, svůj koj, pak doprovodní auta mají svoji frontu, preskáry mají mm -hmm. svůj tu. No a tam na konci se sejdeme a přejíždíme do toho. A tento rok teda to bylo výživný, že vlastně před zaparkováním auta jdete na váhu. Vás váží. Mm -hmm. Jestli nejste přeložený, jo. No, to jsme přeloženi všichni, jako no, by, jo, ale. Tak prostě nevím. No, aby viděli, jak to dopadne. Dotě... Aby se to jako nás čítali, aby na ten trajekt mohli dát jako ten správný. Je strašný technik, já beru, že musím mít přele. Mm -hmm. Hlavně oni vám tam nalepí uh, jaká z té kategorie, výškově, váhově, aby prostě to nalépilo. Chápu to. Dáváte příplatky za to, když máte nadváhu? Ne, ne, ne. To je jako v letadle nebo tak, ne. tak to byla. Jenom, otázka? jenom výškový, výškový nebo dílkový, tam, tam, jsou tam, vlastně, tam jsou limity v poplací, že když jste do 4 metrů, máte třeba 6 euro, mm -hmm. když jste nad 6 metrů nebo 4 metry, 4 metry, tak už máte třeba 7,5. Mm -hmm. Vlek, je dílka taková, je za takovou cenu, když máte dlouhý, tak máte. Prostě za, za, všechno se platí. Prostě, no. no nicméně byl čtyřhoďky. tam nějaký čtyři hodky, my jsme tam byli 40. asi šestý auto, každý auto pět minut vážili, nevím, co se tam to, my jsme tři a půl hodiny stáli v dešti, ve větru, v tom, v té lajně a teď chvála bohu, jsme neměli koupený letenky, jako by z Marseille domů, aby jeli jsme autem, teda 14 hodin jsme se zase zpátky, no, takže to, to, tom to, už vás přístalo. taky jako pěkně vyškolí. To je různý. Jako ta cesta zpátky po tom celodenním, mm. nebo vlastně celou, rej, noc, se celou noc, jedete tam, ano. celý den přejímky a vlastně celou noc vlastně cestujete. Takže ale jak už máte velmi, zase, náročné. velmi náročné. No ale, tak tím pádem je administrativní a technická přejímka. A tam to takhle všechno předáte, oni to zaplombují, jestli to správně chápu a necháváte to tam, než oni všechno. Tak dáte klíčky do kanceláře, oni to dají do pětlíku a oni vám teda, a to je to, co treneme vždycky, oni vám to auto na lodí hmm. přivezou, vlastně zaparkují. Na, vy to dáváte na parkovišti do nějaký řady a potom to, oni to zaparkují, vlastně převáží na loď. Takže vlastně neustále doufáte, že budete mít správného řidiče, který vás tak. nevybere. Úplně a... přesně. Nenabourá. <laughs> Nenabourá. No. no. A, ne, a, ne, ne, a, a Bože, asi, neutopí, že ho, co by to něco? Tak, kdyby to utopil, tak je to pojištěný, ale e, nejhorší je, když vám vyvezou auto, a to se stalo, že je nabouraný, že máte třeba pomačkaný, já nevím, nárazníky mm, nebo mm. to. OK, že vám něco šlohnou, teď už víme, že co není přišrubovaný, no, musí ne. všechno dozadu, jo, ale stává se, že vám spálí spojku. Jo, jak výjíždějí, mm. prostě blbě zařadí, prostě Nechaj kval... tam ručku, cokoliv. Cokoliv, prostě přijdete k autu a to je průsad. Jo. A to mm. se stává, nechci jít skoro na každém Dakaru, má někdo problém. Takže přemýšlíte, přemýšlíte, jakýho jako nebo co jste vlastně jako letos vylosovali, Černýho Petra, doufám, že nevylosovali. Černýho nevím, ale Černýho... <laughs> <laughs> Černý... Ježíš, tak to byla přesmička, my jsme, <laughs> my jsme tam, Když se otevře dveře, tak prostě tam máme cedulku ve francouzštině jsme tomu dotyčnému dali krásný. Co má udělat, jaký čudlík má zmáčknout, co, jak, ono to stejně mě asi Jako ne. návod použití. Návod použití, přitom je to Renault, ne, jako by máme Renslíka, takže, ale nicméně každý auto má svůj nějaký specifický systém. No, tak radši dál. Tiskovka před Dakarem nebo řešit problém na Dakaru? tiskovka před Dakarem můžeš. Co je pro Tiskov, tebe? Lepší? No. Co je lepší? Jakoby? No, Ta jasně. tiskovka před Dakarem určitě. No. tak svoukneš, Protože a jdeš problé domů. <laughs> Problémy nechci, toto nechci. Mít na starosti marketing týmu nebo být manažerem týmu? Manažerem, narážím, narážím manažerem. na pozici tvého syna. <laughs> Radši bys byl stále manažerem, jo? Marketiákem, ne? Ne, jako... Ne. ne, unavuje mě, už, <laughs> už jsem za ty leta trošku. No. Závodník na Dakaru nebo závodnice na Dakaru? Závodnice? Mm -hmm. Ne, závodník na Dakaru. Závodník, no. patří ti tam ten muž? Jo, jako. Vidíš, obdivuju ho, že nechápu to, obdivuju, nevím, jsme si rovní všichni, ale prostě ten chlap je tam prostě pro mě blíž. No. Čechy nebo cizine? Čechy. V město nebo venkov? Venkov. Oceán nebo hory? Oceán. Cigareta nebo alkohol? Alkohol. Byl jsi někdy kuřák? Tak dám si samozřejmě. Motokrosový. Na... No, po, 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 po <laughs> spíš takový e, nervová. Aha. A nebo potom, když to všechno skončí. Mm -hmm, tak taková ta prostě, odměna. Tak to, jo. To je prostě Takže doutník. Sto mm -hmm. no. kliků nebo sto dřepů? Co je pro mě jednodušší? No, co je pro tebe takový příjemnější? No? Příjemnější. No, ty dřepy, asi. Jak no. se udržeš ve fyzické kondici? Já, no tak díky tomu, že už uh, mi je a jsem zdravotně, po té po vlastně v celoživotním takovým tom, tak uh, rád jezdím na kole. Uh -huh. A to je asi jediný, co mě teď zbylo, protože kolena, rád jsem hrál squash, tenis, tyhle ty věci, sál, sálový fotbal. Ale potom už vlastně zdravotně, už škole na to nedávali. Mm -hmm. Takže teď jo, kolo. A, a, a co mi drží při, kondici, tým mladí kluci. Ty mě furt, zaměstnávají a... furt, běhám někde, honěj, Ford honěj, Tak ať to dělej stále a dělej to dobře. Ty mě udržoval při životě, furt, jako v dobrým. Pivo nebo víno? Víno. Rum nebo vodka? Rum. Kolbása na grilu nebo zdravý salát? Salát. Introvert nebo extrovert? <laughs> Ale to, no to, jakdy? Jak na koho? Jak na koho, no? To je těžká odpověď. Promíchaní, to je. Je to promíchaný, no. Tak jako tak, manažer uh, týmu musíš být i takový psycholog, že Co To si budeme to to, co jsem říkal, jo, to. Musíš prostě... zvážit, uh, na koho, jak máš působit a jak se máš zachovat. Obojí. Jo. Pohodáš nebo nervák? Jak kdy? Jak zase, odpověď. Zase jak kdy, jak kdy, jak kdo kdo vytočí, nebo jaká je situace. Na motokrose si byl nervák. Nervák. A pohodář seš kdy? Pohodář jsem, já dokážu i ve stresu být pohodář, ale když všechno nejsou, nejsou problémy, všechno běží tak, jak má, tak samozřejmě ten stres tam je, nebo prostě nervozita, že jo, před startem, nebo to ale dokážu to jakoby přetočit do té pohody, protože si myslím, že pohoda v týmu je hrozně důležitá. Jakoby. Rozhádat se, zjebat někoho není problém, jo. ale každý je jiný, každý si to jako může, to, takže radši pohoda. Soutěživý nebo je mi to jedno? Soutěživý. Holky nebo motorky? Holky nebo tak, dřív to byly holky i motorky a teď co jsou motorky. <laughs> Blondýna nebo bruneta? Blondýna. Balet holky na motorku, anebo nepřiznávat, že jsi motorkář nebo závodník? No. Jak to bylo, Asi, jak, jak to je? Jak to bylo, jak, jak to bude jak To si nevzpomínám, no tak jak? A tak, když jsme byli mladí, nebo to, tak samozřejmě tím, že jsme nějak závodili, ten motokros byl uh -huh. atraktivní, tak samozřejmě se to nějak taky projevilo. No a. A teď se s tím já úplně nechlubím. No, jako už asi není čím. A, a... Na co si ulovil svou ženu? To se musí zeptat. No já se e... na to těším, e... že se jednou poznáme. Jo, na co jsem jí ulovil. No na co jsem jí ulovil. My jsme se poznali na Václaváku. Mm -hmm. Jako že jste se jenom potkali. A... Potkali jsme Tam tě se. Tam revoluci, Když byla revoluce. 89. 8.9. Až... Takhle jsme se minuli jednou. A já říkám, že jsme s Mechánou říkám, hle, ty, tam ty holky nebyly jsme jako <laughs> podry. už to bylo. Ale to je možná vyžehlení toho, že jste byli teďka závodit se synem. Možná, <laughs> musíme jo, to tak ale hezky ona to ona proložit. A na tohle dělat. Ale jo, tak to, to zařídíme. No, dobře, jo, díky. <laughs> Hodný kluk nebo zlobivý kluk? Zlobivý kluk. Chlebíčky, chlast, sex nebo rock and roll? Co, co, to má za otázky? Tak dlouhý. <laughs> to dostává každý. Chlast, sex nebo rock and roll? Musím na to odpovědět? <laughs> to je tam všechno, všechno Všichni má... to všechno, všechno má jakoby... Svoje benefity. Benefit, ano. Benefit, ano. A pojď na to chytře. Dobře. sex, chlebíčky. No chlebíčky nejsou špatný, sex taky, jako když to tam... chlebičky <laughs> <laughs> Diplomatická odpověď. Chlebíčky, Marůnko. <laughs> uh, jak je těžké pro tebe jako manažera získat nového partnera? Protože teďka, na rok 2023 na Dakar, jste navázali spolupráce s Big Shockem. Ano. Uh, jsem hrozně za to rád, k dnešní době, a je to prostě taková vizitka, že Big Shock je významná firma, takže jsem rád za to. Doufám, že nesklamem, že vynaložený, prostě, nebo ta spolupráce přinese ovoce. Uh, jak jsem řekl, ta doba není tomu teď nakloněna, těžko se schání noví Aha. partneři a, a o, to, o to, si cením toho, kdo to s námi táhne v téhle době. Jo. Protože samozřejmě je mi kolik mi je, je, mi jasný, že priority jsou vůbec úplně, že ten sport je až <laughs> něco <laughs> přidruženého, nedůležitého v dnešní době. A, ale zase, zase z marketingového hlediska, kdo přežije, protože já jsem se vracím dva, tři roky dozadu, už byl COVID, uh -huh. tak jsme nenajeli ani kilometr, nebyli jsme připravení. s penězma to taky nebo říkám, kluci, vykašlem se na Dakar, prostě teď nemáme najeto to. A uh, určitý lidi z toho marketingu říkali, špatné rozhodnutí. Prostě uh, dobrá firma, nebo zdravá firma, nebo ten ta stálice v nějakém uh -huh. oboru by měla přežít nebo prostě by měla jít do toho v každém období a to, to vlastně te, a ten trh se pročistí, že? Jo? Tady musel jsem dát za pravdu a vlastně a ten rok, mm -hmm. když udělal desátý místo Milan, teď nevím ty taky byl 8, nebo byl, byl, udělal dobrý výsledek ano. a takže ten nahoře to asi pochopil, věděl, tak nám přines takovýhle... Co člověk vyzařuje, to taky přijímá, ne? Se říká. Ano, přesně. A tím se taky jako hezky no. obklopuje. A ještě další jedna z věcí bylo, nebo vlastně je teďka, že Milan Engel měl jet v kategorii Original by Motul, což znamená bez asistence, ale Těsně relativně před předáním startovních čísel organizátoři řekli, že už v této kategorii startovat nemůže, protože už je moc dobrý a musí přejít do standardní kategorie. Jak jste to vnímali? Vlastně protože uh, Milan Engel je neskutečně šikovný na ruce, ten rozvážný, ten vlastně jako mechanik se závodníkem dohromady. No, tohle, tahle zpráva přišla, že byl vyřazen z téhle kater. Říkám, proč okamžitě? Já, já mě to jako rozhněvalo v první mm -hmm. chvíli, říkám, protože to rozhodnutí, já jsem zvažoval před rokem relativně dlouho. E, protože jsem věděl, že ta, ta špička se ta ty mladý tam furt naskakují každý rok, jo, prostě dva, tři, mladí, a on je ta stálice, on prostě ví, kde je jeho limit. A já jsem říkal, Abych prostě ho udržel, jak se říká, marketingově, jezdecky, v takovém laufu prostě to, tak jsem říkal, dám ho do té, do té kategorie Malemoto. Protože za prvé, je vyzrálý, dospěl do toho, má ty předpoklady, ukázalo se to jako dobré rozhodnutí. Ale pořadatel nám to teď vlastně si i zavolali, Milana, aby to slyšel z jejich úst, řekli, že ten, kdo bude do top třicítky... Tak na dobu, teď nevím, jestli jsme to byli pochopili, pěti let, vlastně Automaticky přechází do té kategorie elite. Mm -hmm. A, takže samozřejmě je to zklamání, no nicméně. Na druhou stranu prestiž, prestiž musíme to otočit no, i do těch správných světel. Musí bojovat, prostě ta třicítka je opravdu jakoby nabitá. Bude mít teda, kluci budou mít hodně práce, že ta, ta 15 dvacítka to mm. jsou fabrický a vlastně rychlí piloti a další dvacítka je neméně, ne neméně rychlá. No a no takže je to, musíme to vzít, jak vzít, to, je. to je. No a jak jsem řekl, vstup těch mladých asi bude víc dramatičtější, protože to máme slíbený jednání teď na Dakaru, protože chci vědět přesně, jaký závody, z jakých podmínek, Podmínky. když je splníme, my ty kluky tam prostě ty nováčky dají. Mm -hmm. Protože teď jsme, teď to bylo narychlo, Martin Prokeš, to, to už je už známý jméno, jsem ho vzal do Maroka, vlastně do té vlastně druhá nejtěžší soutěž tady dostupná. Tak i kdyby to možná dojel, tak by ho stejně nevzali. Jo? Takže mm -hmm. teď chci vědět vlastně konkrétně, co, co musíme splnit, aby jsme, to, aby jsme byli na startu. A mladěši by teoreticky šli do kategorie Original by Motul anebo do Elite? Do Elite. Do Elite rovnou. Hm. Protože si myslím, že by to bylo to špatné rozhodnutí. To myslím, že by to nezvládli. Tady Oni jsou rychlíci, předpokládám, jsou, že kdyby si je vzal vlastně... Tam je takový věcí i Milan, jak jsem říkal, to, tu první půlku, na to, jak byl zkušený, věděl, do čeho jde, co ho čeká, tak než si udělal ten pořádek, prostě tady v tom, jo. Říkal, že nevěděl vlastně ten systém, když přijede, tak co má primárně udělat, co, má okolo, dělat, o co, no, co se má postarat. jestli o sám o sebe, o motor, nebo. Tak. tak jsme mu dali deku, nechtěl, jo, jak jsem říkal. E, takže to je fakt už jako pro ty zkušený. A možná ne s ambicema jet do té TOP 30, protože samozřejmě, já jsem Milana tento rok nechal i do celkového pořadí, aby neměl ten pocit, že, že ho jakoby úplně straním, protože uh, jsem ho tam vlastně hodil do, do, za já do ten plot, volat, do, ty... do za ten plot, <laughs> tak jsem ho nechal i v tom celkovém <laughs> pořadí. Myslím, že se s tím porval krásně. Plus ještě, že ho, s, s Mišákem měl takové zpestření celodakarový. No a těch lidí, co vlastně může to malé moto, myslím si, že to je jenom Dave, jakoby, který mm -hmm. už má tolik zkušeností a rozvážností, že asi to je jediný člověk v republice, který teď po Milanovi to může absolvovat. Jaký je tvůj největší cíl na Dakar 2023? Tak to už jsem dostal několikrát. Jestli mám sen, jestli mám cíl. Já mám sen, nebo cíl... Je to jedno z druhých. 15, 15. místo pro Myšáka, do 30. pro, pro Milana, a aby oba dva dojeli. Mm -hmm. A cíl tvůj jako manažerský, myslím ještě. Můj cíl manažerský tento rok? Mm -hmm. Tak samozřejmě, kdyby... Cíl. Jako tým zase být do, tý, do toho šestého, pátého mm -hmm. místa, protože předloni jsme byli jako druhý tým, tak to bylo příjemné. Aby se nám to povedlo, všichni ve zdraví se vrátili, ve zdraví se vrátili, aby jsme si to užili a aby to očekávání, které od nás je, prostě aby, aby jsme naplnili, aby jsme neudělali ostudu. a, a Z toho mám nechci jít strach, protože mám tu zodpovědnost mm -hmm. a, za vynaložený finance vůbec i ten čas a, a, za celý tým, takže aby jsme se vrátili s nějakým uspokojivým výsledkem. Teďka tě nechám takový prostor, protože tohle je tak unikátní u nás podcast podcastu Celiška v Apexu, že vlastně nedáváme limity a ani hostům, ani divákům, ale věříme, že to máme všichni ten motosport tak rádi, že ti teďka chci dát prostor, jestli by si chtěl našim divákům něco sdělit prostřednictvím těchto těch kamer, podcastových platform a všeho možného. Tak děkuju za tenhle ten prostor. No, já bych přál našemu motosportu, nebo aby se trošku nadech, protože si myslím, že není v dobré kondici. Bylo by to pro všechny velice příjemný, jak pro rodiče, kteří určitě dávají do toho spoustu času, financí. A ty, co dělají ty výsledky, aby vydrželi v každé disciplíně, protože každý český závodník s českou vlaječkou je přínos. A ať je to nebo endurák, není to jednoduchý v dnešní době. No já zase nic, že to borního ze sebe nevymačkám, ale uh, hlavně zdraví, aby prostě v téhle republice byl klid, aby jsme měli ty uh, možnost sehnat ti, ty, ty sponzory, bez sponsorů, bez partnerů se závodit dneska, bohužel motosport ani vlastně jiný sport nedá. Nebo... Takže ať jsme šťastní, ať se máme rádi, ať z toho máme radost a, a protože život je o něčem jiném. Já moc děkuji za nejenom tyhle krásné závěreční slova, ale vlastně za informace, který si nám dal, aby jsme mohli nahlédnout pod pokličku Dakaru, pod pokličku velkého týmu a i motokrosu, anebo těch zkušeností, které vlastně v motosportu máš jako takový. Přála bych vám, aby se... S radostí a samozřejmě s největším zdravím vám podařil nejenom Dakar, ale ty veškerý sny a cíle, které máte Dobře. vytyčený a je jedno, jaký to jsou, hlavně, aby vás to bavilo. Děkuj. Takže děkuji ještě Já děkuju jednou. Děkuji taky, krásný. My jdeme natočit bonusový díl pro vás diváci na Patreonu, takže kdo tam ještě třeba nejste, tak leďte tam zalogujte se, jak se říká slangově a budeme moc rádi, když nás podpoříte, protože my teďka s Ervinem jdeme ještě natočit bonusový díl. A vám ostatním přeju krásný dny, doufám a věřím, že se setkáme u televizních obrazovek, abyste fandili našim českým barvám na Dakaru 2023 a samozřejmě děkuji, že nás sledujete, odebíráte a komentujete náš podcast. Mějte se krásně a těším se u dalšího dílu. A hezký Vánoce. Ahoj. Mám strach. Ano. <laughs> Dobrovolně před, se. Tu, jo, je pravda, že před chvílíkou <laughs> si říkali, si ti neporadím nějakou otázku. No, chtěl jsem svoho... to z tebe dostat, no ale... Náš nadřízený orgán, Autoklub České republiky, prostě nemá tu sílu prostě uh, nastavit nějaký takovýhle systém, já nevím, mě se odklidilo všechno. Oh, já, začal já jsem šel samozřejmě o rok dřív, než mm -hmm. se chodil v 19., protože táta to se mnou myslel dobře, nebo prostě abych nestrácel čas. Prostě mezi 18. a 19. rokem bych musel někam do práce, že jo? Mm -hmm. Tak to bylo prostě. Tak se zažádal o výjimku, tak jsem šel v 18. Tak to už kore jako v 18. něco, ale říkám, to byla doba samozřejmě byl jsem tam jako zobák, takže jsem to odnášel. <laughs>